Takže ahoj, vítejte u mého prvního videa a budou to objevy a přešlapy za měsíc červenec. No a já vám ještě na konci videa řeknu něco dalšího a začneme můj objev, ale vlastně není to už jako objev, já jsem věděla, že to bude prostě dobrý, protože si to měli úplně všichni. Asi vás to hned napadlo, je to Rokitka. Kdo nezná její kartáček? Jako myslím si, že to zná asi každý, ale takovejhle kartáček. On je vlastně jakoby tlustý, tak má tvar takhle. A má na to malinký štětinky, které ty řasy úžasně oddělí a vytáhnou. Není voděodolná, existuje i voděodolná, ale já mám tu nevoděodolnou. A jediný, co mi na ní vadí, je to, že, ale vlastně mě to jako nevadí, jo, to je každá řasenka, jako žádná zatím nebyla taková, která by to měla, prostě aby mi ty řasy vydržela nahoře, protože já mám řasy rovný a ještě dolů. Takže ani kleštička mi nepomáhá, spray, gel, nic, prostě. Takže jako aby mi tam vydržela. Jo, ona mi tam vydrží asi první 2 minuty. Jinak nic. Tak, to je teda Rokitka. A další můj objev. Absolutně, teď to bude vypadat blbě, protože já vám tady budu dělat produkt, o kterém vlastně nic nevím. Ale vím, že je úplně bombový. Já miluju matné lesky, takový jako takový tmavý, ale bez třpitek. A tohle je úplně něco božího. Je to od značky Alkina, nevím, jestli se zase, ale prostě neřešte to, jo, vidíte to? Alkina. Je to 6 ml. Mně se to rozbilo, jo, já musím takhle a tady je ten aplikátor, normální si na lesk. Je to boží barva a příjemně voní po vanilce. A nevím, kde se dá sehnat, ale vím, že stál. Já jsem ho dostala. Vím, že stál kolem 60 korun, protože tam zapomněli, nechali cedulku. Takže, ale je fakt boží. Fakt. Pak tady se pokouším vytáhnout nějaký objev ještě. Tak. A to je tenhle ten make-up. Je to můj první make-up, který mám. Je jako můj, protože dřív jsem měla jeden s mamkou dohromady, ale já ho nepoužívám, já ani tenhle. Ale tenhle jako teď poslední dobou častěji. Je to tenhle od Essence. Soft Touch. Je to, já mám pocit 04, moucha. A úplně mi sedí, úplně. Je to takovou na krémový bázi. No teď to teda nevidíte, jo, ale je to prostě na krémovou bázi. A je fakt dobrý. Fakt úplně luxusní. I vydrží, jako nevydrží hodně, to zase ne. Ale prostě vydrží. Když se umíte do školy, tak prostě vám vydrží. Ale jako na nějaký extra, jako to, tak to není, jo, to sleze, ale jinak, jo. Tak další věc, který taky nic nevím, to jsem taky dostala, je to od taky značky Alkina, já nevím, co to je, jo, to jsou taky něco šivačky, ale je to prostě Alkina jako tohle, takhle, a jsou to teda krémový stíny na oči, jeden je tady jsou to vlastně kakaový jakoby barvy. Jeden to je normální aplikátor jako na lesk. Takhle. A bombově se s ním pracuje. Ten stín pak prstem trochu rozetřete. A pak je tady pudrový stín. Ten má jiný trochu aplikátor, takový široký. A ten pudr vlastně, já si to dávám prostě na celý víčko.
takhle a do koutku v oka vždycky dám ten tmavej, ten a je to moc hezký ale nevydrží to, ale je to přece jenom v mých objevech, protože má to krásné barvy a úžasně to vypadá. Tak. Pak je tady mým objevem Maybelline Colorama. Je to úžasný lak, mám ho teď na prstech. Já mám odstín 262, takový růžový, vy to asi neuvidíte pravou tu barvu. Prostě takhle, má dobrý docela aplikátor. Ta barva je na nechtech trochu tmavší. A jako, neříkám to jako, že by to bylo špatně, jo, tak jako, když je to tady v kelímku, tak to nemůžete vidět tu barvu prostě. Ale, co je divný, já jsem si ho zadala do Chorvatska. S tím, že si nalakuju nechty na růžovu den před odjezdem a tam, protože jsem nechtěla dát odlakovač, že si je přetřu tmavým lakem červeným. Ten červený lak, už jsem si to několikrát dělala a držel mi. Na tomhle mi prostě do druhého dne slez. A byl jako kdyby měl dělat batiku, takový ty gepardí skvrny, akorát udělal takhle čárky. Já jsem vůbec nevěděla, co to je, protože normálně na všech mi drží a jenom na tomhle prostě ne. Takže jako já to neberu jako přešlap, jako to. A prostě je to taky zajímavý, jo. Takže byl to od Miss Sporty, takový červeno-růžový. Tak dalším mým objevem je, no, tohle je tak uprostřed. Já jsem to dostala, je to od Avonu rtěnka, teda z příšerní barvy. Tady ani není, jaká je to barva, žádný číslo, to prostě není. Fakt ne. Mně se teda líbí, že je to tam vytištěný, ale když si lehce dáte na dolní red a pak uděláte taky to, jo, tak to má docela dobrou barvu, takovou světlou, ale spíš bych to zařadila do přešlapu, protože oni v tom jsou takový třpitečky. Já vám to ukážu na ruce, teda jestli se mi to povede. A vy tam nic nevidíte, tady. Oni v tom jsou takový třpitky a ty prostě na puse, když uděláte takhle, jako já si přejíždím, tak prostě to tam drhne. A to já nemám ráda, takže za mě je tohleto takový malej přešlap, ale je to přece jenom už ten přešlap. Tak teď teda beru produkty, ještě jeden objev tu mám, a to je to je Acneo, je to jeden z českých výrobků, a to je na akné, na bílé pupínky, jako ještě ty bílé, když už ještě nemáte černý, a zabírá úplně perfektně. Mně se udělali tady na nose takhle a má se to mazat ráno a večer, prostě namažete, masírujete to do toho a úplně to vystouplo a prostě jako kdyby to vypadlo a prostě tam nic nebylo. Namazala jsem si to tím dvakrát, takže docela dobrý. A hlavně mě potěšilo, že je to česky, jako, nevím proč, takový to. Tak dál, teď už budou, já se mrknu, jo. Teď už jsou bohužel jenom přešlapy a to je, začneme tímhletím krémem od Oriflameu, je to krém na ruce, dostala jsem ho jen, já nevím, jak to vlastně, jo, takhle, takový zelený, Dream Cream, na ruce, dostala jsem ho a byla jsem nadšená, jak krémy na ruce musím mít, protože mě se strašně vysoušejí. Ale tohle, když jsem se ho úplně nádherně volnil, nevím po čem. Prostě tak svěže. Jsem něco připomněl, ale nevím co. Ne, možná si vzpomenu. No, a když jsem se ho namazala vlastně na ruce, tak dobrý. A po půl minutě ty ruce byly ještě vysušenější než předtím. Nechápu jak to, přitom já mám od Oriflameu ten Happy Relaxing, to je taky na ruce. A ten je úplně superový. Prostě namažete a vydrží vám to celý den, pořád tam jako cítíte, že má takový vláčný, potom bude ještě horší. Ups. Tak, potom tu mám poslední 3 produkty a to vemu jen tak rychle. Korektor Miss Sporty, se všichni znáte, má 2 vady, je strašně tuhej, blbě se rozmazává a já se ho dám tady pod oči a zalejvá strašně.
zalejvá zalejzá strašně do vrásek, ale úplně strašně, pod těma očima, úplně strašně a slejvá se ještě. Takže tenhle pro mě ne. Teď chci vyzkoušet ten zelený s těma minerálama nebo něco takového. Uvidím, jaký bude, taky říkají, že je tuší, ale já už jsem se s tím tuším naučila pracovat. Ale tohle mi vadí, že zalejzá do vrásek. Jsem řekla, zalejzá. Tak. Bohužel mým přešlapem je od Essence tyhle ty stíny na oči. Jsou to takový tyhle ty. Má to hodně vad. A to poměr cena, výkon a velikost nejde absolutně dohromady. Tohle stojí 60 Kč. Takže máme cenu. Výkon. Absolutně to nemá tu barvu, jakou tady. Takovou zlatavou. Třpytky. Dáte si jenom třpytky a ty třpytky vám tady drží 5 minut. Párkrát zamrkáte a máte je dole. A nebo je máte takhle slitý nahoře a přes celý víčko nemáte nic. Jo. A teď teda velikost 2 gramy. Ono, takhle to vypadá docela velký, i takhle, tak ono vám to zvětší, že to je přes celý. Když to otevřete, tak je tam toho tolik. Jo, jenom tohle je můj nehet. Jo, tak si to porovnejte. Fakt, tam nic není. A ještě je to tak úzký, že to jo. Strašný. Já jsem koupila mamce hnědý, ty jsou ještě horší. Ty nedávají hnědý třpytky. Tak. Posledním produktem je tenhle ten od Essence jelení lůj na sluníčko. Dál 59 Kč, já jsem si ho koupila ale ve slevě za 29. No ještě nekoupila, ještě jsem ho dostala. A takhle, on je dobrý. On vám ty vrsty hezky vyživí, nevysouší, ale jestli jste zvyklí, tak jako já prostě jelení lůj, třeba když prostě potřebujete napatlat si ho tady do koutku, protože mě teďkom rupnu, tak si to tam napatlat. Tak ne. Já jsem si to tam napatlala jednou v Chorvatsku, když jsme byli. Druhý den se probudím a červený flek přes půlku tváře. Já nevěděla, o čo to je. A dolů to nejde. Prostě takový, musela jsem to fakt úplně drhnout. A jako ono se to úplně rozlezlo. Fuj, už ne. Tak. Takže bohužel přešla. Tak a to je všechno. A já se budu těšit do dalšího videa. Čauky. Když tak na Facebooku jsem Malá bublina. A na blog je ty-ja.blog.cz. Když tak vám to dám dolů. A Instagram příšerka 07 pisáčku. Tak jo. Čau.